Nazdárek všem, já jsem Renzi a vítám vás u svého prvního let's playe ze hry Minecraft, tak jdeme na to. Pro dnešní díl tady máme i jasné cíle, najít si nějaké zázemí, získat kamennou výbavu a základní farma na jídlo, aby jsme neumřeli hlady. Tak tady už jsme se objevili v našem světě, ze začátku klasika, trošku se rozhlídneme, podíváme se, co tady kolem nás je, já si tady vyskočím. Tak, to úplně nevyšlo, nevadí, znova. Tak, mrkneme na to, tamhle krásný šery lesík. Tady to vypadá docela zajímavě, dost dříví, určitě tady budou nějaký zvířat. Tamhle kamení, takže tam se hnedka zastavíme. Jo, koukám tady voda, tady je to v pohodě, já si tady rovnou vytěžím takhle jeden stromeček, ať máme aspoň nějaký základní vybavení. Co zbývá rukou, než si postavíme ty kameny, což je náš jeden z dnešních cílů. Tak. Nevím, ručičko. Tak, máme vytěžený první stromeček, já si tady rovnou udělám krafťák. Tak, v rychlosti dřívka. Krafťáček. Jasně, tady. Tak. Postavím si tady rovnou krumpáč, ať se tam nemůžu zastavit pro to kamení, takže jeden z dnešních cílů už budeme mít vyřešen. Tak, jdeme na to. A tady rychle proskáču nahoru. Tak, to je trošku hlubší, než jsem čekal. A v pohodě, tady se dostanu. Takže krom toho, že dneska teda získáme kamennou výbavu, tak si musíme najít nějaké zázemí, takže se ještě pohlídnu určitě po nějaký vlně, abych si mohl udělat postel a ty první noci přespat. Takže tady vykopu nějaký kamení a hnedka se půjdeme mrknout na to, kde se zabydlíme. Chceme čistě jenom kamení, takže ten nebudu těžit. Tak. OK, tamhle ještě uhlíčko, proto bych se dostával horko těžko, tak se tady jdeme rozlídnout. Tak skáčem si takhle nahoru. Jo. No, tady to, tamhle uhlí, tak pro něj se hnedka zastavím. Oj, to půjde. Ježišimaria. No, co mi zbývá, tak se tady vykopu nahoru. Tak, uhlí potřebujeme, to je určitě dobrý do základu, aby jsme si mohli vypíct nějaký případně masa. Kdyby jsme našli železo, tak ať si můžeme rovnou vypíct i železo. Tak, já vás tady to trošku ušetřím a střihnu to, protože to bude nadlouho, než já se beru to uhlí. Tak, tady už vykopáváme poslední uhlíčka. Tak a co to máme tady? Tady jsme našli hnedka nějakou jeskyni. Tím, že nemám skoro nic, tak se docela bojím, ale mrknem tady takhle ze začátku. Tam jich je, takže tady já zdrhám. Tady to uhlí tady radši ještě nechám. Se pro něj případně vrátím. Kluci nám už tady vylejzají. Takže rychle zdrhnout někam, kde je, odkud tě budeme moct v klidu zabít. Tak, pojďte zombíčci. Mám tady dřevěný krumpáč. Jau. Tak to jsem nechtěl. Tak pojď. Tak je po něm, hotovo. Tak a jdeme teda prozkoumat nějak to okolí, protože základ uhlí máme 10 uhlí, 24 gamene, což je úplně v pohodě. Ahoj ovečko, tebe si rovnou vezmu. Jo. Krumpáč vájí, takže si tady udělám rovnou kamennou výbavu, čímž máme teda splněný druhý cíl z dnešního dílu. Tak, krumpáček, sekyrka, lopata, meč a dřívka chybí, doděláme. Tak, meč máme. Tak, tudíž máme komplet kamennou výbavu. Já si tady vezmu ten krafťák. A jdeme teda tady trošku prozkoumat to naše okolí. Hele, ovečka. Tebe si holčičko taky vezmu. Tak.
máme druhou vlnu. Jo, vesnice, tamhle máme hnedka vesnici, no tak to je paráda, to já se zkusím zabydlet někde, tady vidím, že tady lítají i včelky. Tam je další ovečka, takže tu si taky rovnou vezmeme, ať si můžeme vykraftit postel. Tak, ahoj ovečko, děkujeme. Masíčko se nám samozřejmě taky bude hodit. Tak, jak to tady vypadá? No. Tady bych se poblíž klidně někde zabydlel, protože bydlet hnedka ze začátku takhle u vesnice tu vám ušetří spoustu času, ať už se pak jedná v pozdější době o nějaký farmy nebo tak. No, pojď. Ať už se jedná o nějaký farmy nebo samotný trading, obchodování s vesničanama. Takže to bude si za mě tady ideální se na těch prvních pár dní zabydlet. Uvidíme, třeba tady zůstaneme na nějakou delší dobu. Já si tady vezmu jenom teda červený kytičky, ať si můžu v klidu ubarvit tu vlnu, protože mám různý barvy té vlny. Takže si uděláme červenou postel. Tak ještě jedna kytka, kde pak se nám schovává. Tady je. Tak vezmeme ji. Super. Takže postel už budeme mít hotovou za chviličku. A teďko, no já se tady podívám k té jeskyni. Uvidíme, jak moc je to rozšířená jeskyně, že bychom se tam případně zabydleli. Tak, rychle. Barvička, tady kytky, máme červenou, krásně. Obarvíme vlnu. Tak, vlnu máme, postel tady, hezky, tak. Rovnou si tady nastavíme spawn point, takže to už máme nastavený, tak. Já teď se vydám rychlosti na dříví, protože budu potřebovat určitě truhlu, si tady uložit nějaký ty věci, počínaje tím uhlím, tím kamenem. Kdyby jsme náhodou v té jeskyně zahřvali, tak ať mám aspoň nějaký základní suroviny. Takže tady vezmu takhle stromeček jeden. No, to už je o něčem jiném s tou kamennou sekerou než tou rukou. A ještě tebe tady vezmeme, hop, tak. No, potřeboval bych se už najíst, takže mrkneme do jeskyně, případně se najíme, zatím syrový maso, já ještě pec teďko nebudu dělat, tady vysadím ty saplinky, co jsem dostal, co mi spadly, tak. Tak, já jsem to trošku střihnul, ale zázemí tady máme nějakým způsobem hotový, postel, pec, krafťák, truhla, co jsme měli vlastně nahoře. Zombíček, tak jo, tak pojď dolů, chlapče. Tak snažím se to tady ještě trošku víc prosvětlit, aby se mi tady právě nic nespawnovalo. Tady si tady ještě maso v klidu, tak pojď, chlapče. Tak. No. Už, jo. Tak to je pohoda. Vidíte, přespávání noci. Tak ujednodušíme si tím práci, co se týče boje s monstrama. A teď bych se právě chtěl tady v těch prostorech počkat, tady ne, tady jsem chtěl ještě trošku hodit torčky, protože ze zhora mi jsem přiběh. Creeper. A ježiš, mě bouchnul za zádem ještě jeden. Bouchni, tak dobrý. Přežili jsme to bez nějaký vážnější újmy. A tady další část té jeskyně, takže to je zajímavý. Že bych si tam rychle nakouk. Hodím ještě torč. Jo, tady už je to v pohodě, tady už je to dost prosvětlený. Tak. Ale zase tady ta cestička vlevo, co tu byla, no. A pak nám to vede. Tam je nějaký světlo dole, že by láva. Ne, tak tam já už jsem byl, tak to je paráda. Takže to je propojený s tou mojí jeskyní, takže super. Jo, to vyběhnu tady dole u té vody. Jo, tak to je hezký. Tak, já tady teda teďkon vyskáču nahoru. Tak, dej si maso, tak, jdeme. Tak, v rychlosti, šup, torčka jedna. Tady není potřeba už moc osvětlovat, jako jak říkáme, to tady celkem osvětlený. Tady možná ještě jsem mohl dát jednu. Prdím na to. Bude tady hodně práce v té jeskyně, když se tady budu chtít zabydlet teda na delší dobu, což já bych asi i chtěl, to ještě hodím torčku, tak.
což bych se chtěl teda asi zabydlet ty jeskyně tady na delší dobu, protože přece jenom, jak jsem říkal, máme tady blízko de facto všechno stromy, tamhle je vesnice, takže to je paráda. Tamhle máme ještě další biom. Tak a odkud se tam chodilo? Tam jsem ještě viděl jeden průchod. Jo, to je tady. Jo, tak já tady hodím jenom takhle torčku zatím. Tak, šup. Tak, máme tam další torčku. A já teda teďko tady půjdu nějakým způsobem vymyslet tu farmu. Mrknu teda ještě v okolí, jestli tady nejsou někde sugarcane. Hnedka tady vpravo jsme je měli, takže víme, že tam je máme. Tak, já si tady takhle skočím, tak trošku prosvětlit to okolí, ať se nám to nespavnuje hnedka okolo toho vstupu do té jeskyně. Tak, tady máme točku už nahoře, tak a ještě jednu sem bych hodil, tak, to je dobrý. Tak, to máme hotovo. Teď tady teda pozbíráme nějakou travku, ať nám vypadnou semínka. Já si myslím, že nějakých 10-12 semínek by nám mohlo stačit. Máme 6. Tak. Pojď, semínka potřebujeme. To je nejjednodušší způsob, jak na začátku prostě získat jídlo, než tady běhat po okolí a lovit zvířata, když je jich tady celkem dost. Tak ze začátku prostě mi přijde výhodnější nechat si růst takhle prostě to obilí, dělat si z toho chleba a máte prostě neomezený přísun potravy. Tak a tady já budu chtít dělat tu farmičku, takže já to teď střihnu a vrátíme se, až to bude hotový. Tak je dokonáno, nějakou základní farmu tady máme, já jsem prdnul ještě ty sugarcany, tak je 3, 4, tak ať nám tady aspoň trošku rostou. Sice to není potřebná vejška, kterou bychom jako vyloženě chtěli, ale jak říkám, na ten základ to úplně stačí. Tak, to máme farmu hotovou, tady máme i zázemí, já teda skopnu ještě tohle, ať se nám trošku chodí líp od toho našeho zázemí. Tak, to je v pohodě. Jo, tady ještě vezmu tady ty dvě, tak. Jo, tamhle máme prostě i naše zázemí, takže už jsme nějakým způsobem připravený na to pokračovat v dalších dílech. Tak ještě torčku si tady radši hodím. Tak jo, já jsem moc rád, jestli jste to dokoukali až sem. Příště budeme prozkoumávat určitě dál naše okolí. Tam nahoru bych se chtěl vydat. A určitě se podíváme i do té naší vesnice, jestli tam nenajdeme nějaký potřebné věci, ať už to je železo, diamanty nebo něco jiného. Tak jo, já vám moc krát děkuju, budu se na vás těšit u dalšího let's play ze hry Minecraft. A pokud by vás napadlo, co bychom mohli dělat v dalších dílech, tak mi to klidně napište dolů do komentu, budu za to jedině rád. Přeju vám krásný zbytek dne. Mějte se hezky. Čau, čau.